Já bych moc rád tady přivítal všechny, kteří tady sedí kolem stolu. A jsem velmi šťastný, že jsme se mohli sejít v této sestavě. Je škoda, že se omluvila Anna Hoginová, protože s ní by nás bylo za prvý o jednoho víc a za druhý by tady teda ženy byly v dvojnásobném počtu. A asi bych... Bylo víc snědla, jako... No, to je pravda. Ona vlastně strašně je taková žravá. A vlastně jsem si říkal, že bychom mohli mluvit už jenom o ní. Jako, že tady jako... A to myslím, že bychom se dostali hluboko. Já myslím, že ji určitě využijem, její inspiraci. Protože si myslím, že nějak přítomná tady bude. Tak jsem chtěl vás přivítat, poděkovat, že jste si udělali čas a navštívili jste tady ten prostor. A chtěl bych vysvětlit, proč se vás pozval. Já vlastně pro sebe tady tomuhletomu setkání říkám sympozium. A musím říct, že jsem asi 3x nebo 4x v životě byl na nějaký konferenci. Jo. A moje pocity z té konference byly vlastně tristní. Zdálo se mi, že člověk tráví někde 2 dny. Kvůli třeba 20 minutám, kdy někdo tam řekne něco zajímavého. A pro mě to je vlastně jako strašně moc balastní energie a minimum vlastně toho, co bych považoval za to zrno, jo, za ten diamant. A tak se mi zdálo, že by nebylo špatný zkusit to otočit. A pozvat vlastně lidi, u kterých cítím, že jsou vlastně krystalický, že jsou jaksi jaderní, u toho jádra, u toho zdrojový, jo, že jsou jako napojený na ten zdroj. A protože samozřejmě já ty všechny lidi neznám, ale třeba vás jako jsem v životě potkal, poznal, měl jsem možnost s váma si vyměnit nějaký dialogový situace. A nabyl jsem dojmu, že kdybychom se sešli takhle v téhle sestavě, že bychom vlastně mohli si říct, jako teď chci říct proč. Jo. Protože každý z nás pracuje jako samostatný specialista ve svém vlastním oboru a sbírá svoje vlastní zkušenosti a svoje vlastní poznání. Dlouhodobě, že jo. A každý samozřejmě dochází k nějakým zkušenostem a k nějakému typu poznání, protože tomu se nevyhneš. A každý z nás, myslím, má trochu jiný to poznání, trochu jinak jakoby laděný a aspektovaný. A napadlo mě, že kdybychom se takhle sešli a to poznání spolu sdíleli, že by dohromady, pro mě je to takový obraz, jako že ty včely takhle lítají po té louce a každá nabírá jaký jiný květiny, z těch květin bere nějaký jiný druh nektaru, ale pak se sletějí v tom úlu a do té jedné plástve položejí prostě všechny ty barvy, jo, všechny ty odstíny. A tak jsem prostě nabil dojmu, že kdyby toto bylo možno realizovat, nebo alespoň se o to pokusit, protože ještě to jako nezříká, nic tady se jaksi ještě neznamená to, že se to zdaří. Třeba se tady pohádáme. To by nebylo špatný. A tak jsem chtěl vlastně možná nejdřív každýho představit. Protože ani nevím, jestli se vůbec všichni navzájem znáte. Já vás třeba znám. Jo. Ale třeba nevím, kdo tady se s kým vidí třeba poprvé. Milan Hanuš je astrolog, dlouholetý můj přítel, kamarád, se kterým konáme takový zážitkový výlety do vesmíru. Ano. A sdílíme, protože ty jsi i jako jungovsky laděný a sdílíme vlastně určitý druh hlubiny v tom pohledu jakoby astrologickým. Williama asi nemusím představovat, jenom řeknu tu historiku, která mi fakt nedá spát. Já jsem jednou šel z Hornbachu, kde jsem nakupoval nějaký šroubky. A zastavil mě chlap, který měl asi 2 metry. Jo, a říkal, Williame, vy točíte tak krásný filmy. Já jsem říkal, já nejsem William Politkovič, znám ho ale a určitě mu budu tlumočit vaše jako nadšení z jeho filmu. A on, no ale Williame, teď přece pro Boha, teď jste to vy a teď já ty vaše filmy znám a mám je tak rád. Já jsem říkal, ne, opravdu to nejsem já, skutečně mu to vyřídím, budu to tlumočit. A on odcházel a říkal, taková skromnost. Tak se mi zdálo, že to by jako na představení, myslím, stačilo. William není moc hovorný, hovoří filmy, obrazy a taky tou hlubinou. Lucie Havlínová je moje spolušamanka, takhle bych to řekl jako za sebe. Známe se taky už dlouho. Ty vlastně se pohybuješ mezi světem Brazílie a světem Evropy a nějakým způsobem ty světy propojuješ.
takže si myslím, že by si třeba taky mohla přinést určitý druh zkušenosti. Vladimír Chrs je spolužák můj, kdysi, když jsme studovali na univerzitě. A byl to, já jsem tam vlastně studoval 8 let a za těch 8 let jsem tam potkal dva lidi, se kterýma bylo možné jít na pivo a mluvit. Se všema ostatníma to bylo úplně zbytečný. Bylo to jako na těch konferencích prostě. Proč ne? Ale proč jo? Takže pro mě je Vladimír snad nejvzdělanější člověk vůbec, co se týče jako psychologie a filozofie. A vždycky, když něco potřebuju vědět, kterýho já znám osobně, jo? S Jungem jsem se osobně nepotkal. A jako díky tobě si dovedu představit, že i dneska může člověk být i vzdělaný. To jsem si ani nemyslel, že to ještě jde. Honza Váček je lékař komplexní, že jo, takový holistický, zabírá opravdu velký široký portál, který se týká zdravotnictví, ale přesahu do duchovní a do duševní oblasti, takže proto si myslím, že je dobrý, když taky přineseš svůj med do naší plástve. A Honza Rak prostě, to je Honza Rak. To je skutečný ten jaderný. Ten jediný na to má ten štempel. Tento jádro má prostě v sobě opravdu. Přesně tak. My ostatní jsme krystalický. Tak. Ale vlastně ono, že jo, tam je hezký, že třeba Honza Rak je přesně ten člověk, jak už to přece říkal Jung, že vlastně ten psycholog hlubinej, on zjišťuje, že ty duchovní obsahy se materializujou. A teda, když ten subatomární fyzik je poctivý, tak začne zjišťovat, že ta hmota se vlastně odduševňuje a produchovňuje. Že jo? To znamená, proto ty, myslím, tady budeme vděčný, když nám k tomu taky něco řekneš. Vím, že naposledy jsi měl, že si říkal, že člověk je vlastně elektrický impuls, jako v zásadě. To nevím, jestli to pak ještě nějak rozvedeš, že to mě fakt hodně. Takže jsme tady elektrický. Máme dost času dneska. Na to. Spěchat bychom určitě nemuseli a navrhuju, že jakoby, když jsem takovým způsobem teda aspoň nás nějak představil, že bychom si každý teď vzali slovo a třeba jako úvodem řekli, co teda, jak říkám, pro mě zadání je, co teď tady na planetě prožívám, co jsem jako pochopil a co nechápu, co se mně zdá, že je ten pohyb momentálně, který tady probíhá a to by možná zatím úplně stačilo. Chceš začít, Milane? To je na mě moc planetární téma. Já bych radši ze své plástve něco. No, mně se v poslední době mám takovou jednu zkušenost, kterou bych docela rád sdílel s jednou svojí klientkou. Prostě zhruba tak před 2 lety, když jsem jí, nebo 3 už, když jsem jí udělal horoskop zrození, tak jsme spolu začali pracovat nad tím horoskopem a po jisté době k ní začal hovořit hlas, kterému jsme začali říkat velký vypravěč. A velký vypravěč jí sděloval obrazy a z těch obrazů vznikal příběh. A ty obrazy jí sděloval v intervalu 14 dnů, pak v intervalu týdne a pak v intervalu několika dnů. Jí to samozřejmě destabilizovalo, protože si s tím nevěděla rady. Ona byla levě hemisférově zaměřená, to znamená racionálně hodně zaměřená. Takže s tímhle světem neměla absolutně žádné zkušenosti. A vlastně celý ten příběh byl příběh hledání duše. Ta duše, to byla holčička a vystupovaly tam 4 základní postavy. Jednak Marko, který se vydal na cestu a tu holčičku, tu duši, objevil opuštěnou v oceánu, v jeskyni na malém ostrově. A pak na té lodi byl také jaguár a také tam byla opice. A byl to příběh o putování a byl nesmírně
řekl bych, mytický. Měl takový mytický charakter. A poetický, obrazný velmi. Já jsem se jí ptal, jak to vůbec vzniká. Ona říkala, že je to záležitost aktivní imaginace. Pak se trošku opravila, řekla spíš pasivní imaginace, protože vlastně jí to bylo diktováno, ona ten takovým zvláštním duševním stavu zapisovala. Já jsem jako mnohaletý redaktor jsem do toho chtěl sáhnout, opravit sem tam nějaké slovo a bylo jí to přísně zakázáno. Nakonec tu knihu jsme vydali pod titulem Jaguáří píseň, ale co bylo zajímavého, že vlastně se nám ukázala ta mnohočetnost lidské osobnosti v tom příběhu, protože každá ta postava vlastně zastupovala určitý archetyp a vlastně skrze byla to, řekl bych, matrice, která odpovídala i tomu horoskopu, jenomže to bylo v jiné podobě a v příběhové formě. A sloužilo nám to, pro mě bylo zajímavé, že každý ten příběh měl nějakou poentu a nějaké poselství. A když jsme to poselství se o tom bavili a podařilo se nám ho nějak uchopit, tak to mělo velmi léčivý účinky. A to nejen pro ní, ale i pro mě. A tohleto otevření toho nevědomí až k tomu zdroji, k tomu velkému vypravěči, to pro mě byl takový z poslední doby jako velký zážitek. Ale nemá to planetární rozměr. Ne. Ne, já jsem si vlastně uvědomil, že to, o čem píše Hillman, jako o té mnohočetné lidské duši, o těch dílčích postavách, které nám jsou, tak tady se to v takové nádherně imaginativní podobě jenom potvrdilo. Nebo, a pro mě to byl dar, že jsem do toho mohl jako vstoupit nebo být toho účasten. Vlastně. Když se ta Jaguáří píseň, ten příběh uzavřel, tak ta klientka věděla, že část nebo ten příběh končí, ale pak se otevíraly další obrazy a ty další obrazy už nemají jakoby tu linku dějovou, ale vždycky se odehrávají, když něco, ona nějakou zkušenost prožije, tak ta zkušenost, to jsme pochopili, se v téhleté imaginativní podobě objeví v podobě těch, on o tom říká povídky, a jsou to takové obrazy. Takže to pokračuje dál. Hmm. Je to velice taková přínosná, bych řekl, terapeutická, psychoterapeutická metoda. Ale důležitý je ten kontakt s velkým vypravěčem, který nemá samozřejmě každý klient. To ne. A jak ono to vlastně zvládá? To, že jako je původně, říkáš, jako racionalistická, to znamená, člověk racionalistický je spíš takový uzavřený v tom svém názoru, v tom svém přesvědčení a najednou tady do toho vlastně vstoupí takováhle jako síla. Myslím, že oba jsme nakonec dospěli k tomu, že vlastně ty příběhy toho velkého nebo obrazy toho velkého vypravěče mají pro nás větší validitu, než, a ona už v tomhle názoru žije, větší platnost, váhu, než každodenní zkušenost a skutečnost. Mm-hmm. Takže my žijeme vlastně tak oběma nohama, nebo
tam i tady. Ale když velký vypravěč promluví, tak pro nás je to opravdu něco podstatné. Ano. Nějaké podstatné poselství. To znamená, že velký vypravěč je možný brát něco jako božský hlas nějaký? Jako hlas z toho zdroje. Daimonion. Jo, ano. Zdroj. Velký duch. Mm-hmm. Můžu na to lehce navázat? Mě se neptej. A jsme mezi svobodnými lidma. Protože... A já jsem taky chtěl něco říct. Jo. jenom z toho mého oboru, protože mi to hned zaznělo něčem, co teď zkoumám, a to je právě síla v příběhu na... jaký má vliv na lidské zdraví, protože ta fyziologie prostě reaguje. Je to nějaký reaktivní model, který neustále hledá svoji nejzdravější polohu, svoji nejideálnější polohu, svoji nejúspornější polohu energeticky. A vlastně začal jsem teďka se dívat ještě více, vnímat, jakým způsobem ta síla těch příběhů ovlivňuje vlastně způsob toho léčení a uzdravování, spíš uzdravování. Protože ten vypravěč dnes není pouze bohužel ten velký vypravěč, který dává často asi informace, které nejsou vždy přístupné každému nebo jsou těžkočitelné, ne každý je rozklíčuje, interpretuje, a proto ta dnešní společnost, když jsi se ptal, tak vlastně se dostala na úroveň vypravěčů, kteří vlastně se pohybují na velmi povrchní úrovni a mluví vlastně skrze ty obrazovky a hypnotizují tu společnost tím vyprávěním, kde vlastně ten vlastně to razítko té důležitosti toho vypravěče je ta obrazovka. Mhm. A lidé tomu opravdu věří. A právě kvůli tomu, že tomu věří, tak je tady mimo jiné existují nevyléčitelné nemoci. A ono to vypadá, jo, že jak to s tím souvisí, s čím to souvisí. Prostě nevyléčitelné nemoci, to je jasné, to je objektivní. To je objektivní realita. Teď přece tady jasně mám tohle, je to nevyléčitelný, autoimunitu, rakovinu, cukrovku, tamhle to. To je jasný. A vlastně nikdo si nedá tu práci, jak se podívat na to, že to není jasný. To je jenom příběh. To je příběh o nevyléčitelnosti, který je prezentován vlastně tím hypnotickým způsobem skrze tu autoritu toho vypravěče lékaře. A už si nedá nikdo tu práci, aby vlastně dekonstruoval ten příběh, aby se podíval, kde vlastně se jak bere ten příběh, odkud, kde je jeho zdroj, přesně kde je, kde přesně je ten zdroj toho příběhu o nevyléčitelnosti. A vlastně pozoruju tu sílu toho, když ten klient ke mně přichází a vlastně má v sobě tenhle příběh, protože od dětství ho slyšíme. Jo, víme, že ta naše teta má tu nevyléčitelnou nemoc, na kterou zemřela. Ta babička teď umírá na tu nevyléčitelnou nemoc. Ta maminka, ta sestra, támhle to, tady to dítě. Takže z tohoto hlediska vlastně je to v nás jako velmi silně zakořeněný příběh, který vlastně udržuje status quo nevyléčitelnosti. A to jenom vlastně mi to připomnělo, to, že si nedáme bohužel tu práci tyhle příběhy dekonstruovat a vlastně podívat se na to, kdo je vypráví, proč je vypráví, s jakým záměrem je vypráví, kde se vzal zdroj toho příběhu. Tak to je něco, co bych si přál, aby lidé začali více zkoumat, odkud se berou ty příběhy, kterým uvěřili, který vlastně určují ráz jejich života, který určují ráz jejich systému přesvědčení, víry, který rozhoduje o tom, jak reaguje jejich fyziologie a jak se potom vlastně mají z hlediska zdraví a nemocí. Takže to je něco, co mi to připomnělo, jakou sílu vlastně ty příběhy mají, jakou sílu mají vypravěči příběhů a kde se nacházíme, v jakém bodě jako společnost z hlediska tomu, komu věříme, jakým vypravěčům věříme a jaké příběhy posloucháme. Tak to jenom mi to tak připomnělo z hlediska toho, čím se zabývám.
Jo, díky. Tam je, vlastně mi tam se zdá zajímavá hodně jedna věc, když se podíváš na příběhy, na jejich úplnou jako právě tu zdrojovou informaci, tak by se dalo říct, že my jsme krmení příběhama o tom, že svět patří člověku. Že svět je tady pro člověka, člověk ho má dobít, má ho přemoc, má se ho zmocnit. Mám dojem, že jsme došli do fáze, kdy tyhle příběhy už jsou tak absurdní, nebo jako to, že už jsme uvěřili těmhle příběhům, nás přivádí do situace, která vlastně už jako nemá žádný řešení, kromě toho přejít na příběhy jiného typu. To znamená, že možná spíš člověk je tady pro ten svět. Ale ty příběhy už se taky objevují, že jo? Taky se vlastně jako objevují. Zatím méně, protože ta setrvačnost je jako relativně velká, ale určitě, já si jak myslím. Záleží, jakým příběhu člověk věří. Takže ty jsi chtěla něco říct, než ti dám slovo. Jenomže vlastně, když se podíváme na to, co se dnes děje, že ten člověk může utéct do příběhu toho, že už nemusí být, když se narodí jako žena, už nemusí být jako muž, už nemusí být ani člověk, protože už se blíží ta doba toho transhumanismu. Jo? Že už vlastně to je to, kam to směřuje dál, ano. Ten příběh toho podmaňování si, světa, že je tady ten svět pro nás a my tedy a to je vlastně z mého pohledu to dosáhne nějakého bodu té sebedestrukce, protože prostě nakonec zjistíme, že je potřeba jaksi se podívat trošku po jiných vypravěčích, než no. Jsme my sami. Respektive no, toho něčeho v nás, co můžeme nazvat třeba ego, o čemž byste mohli vyhovořit lépe jako psychologové, co to vlastně je, co to v nás jako hovoří a nutká pořád k tomu dobývání. Mě to připomnělo, že vlastně, když se koukneme opravdu v skutečnosti na příběhy jako takový, tak příběhy byly v minulosti psané vždycky velkým duchem. Že? Vlastně indiáni a domorodí kultury byly ty, kteří přinášeli příběhy, které byly zapisované skrze rituály, skrze skutečné pohroužení do sebe, skrze to, že prožívají rituál společně s ohněm, že vnímají oheň jako svého bratra, že vnímají kameny a řeky jako svý bratry a sestry, který vlastně k ním promlouvají, ta příroda k ním promlouvá a v tom střetávání se rodí ty příběhy. A ty příběhy toho velkého ducha mají vždycky v sobě jeden klíč za mě, který já vidím, a ten je, že jsme cestou. Že my jsme cesta. A za to moc děkuju, Milane. Říkám správně jméno, Milane, je to to? Že jsi to pojmenoval. Že jsi pojmenoval tu cestu. Protože podle mě lidská duše, člověk jako takovej, je cestou a je ohromně důležitý si v životě uvědomit, že není žádný bod, kde jsem nejlíp a nejlepší. A že je zbytečný se zatím len s tím jako cílem hrát, aby už to měl, aby už to bylo nejlepší, aby bylo co nejsilnější, aby měl co největší moc. Ale přitom, když jsi cesta, tak není žádný bod. To je průtok. Jak můžeš v řece najít bod, kde je ta řeka nejsilnější, největší, nejlepší? Ne, ona je celou sebou, tím celým plynutím a v tom se odráží velký duch, protože ona je cestou, ta řeka. A my často teďka sebe tlačíme do těch přehrad, že? Do těch betonových cest, kudy máme téct, jak máme téct, kým máme být, jak máme chodit po tomhle světě. A vlastně se jako přemocňujeme, přesycujeme představama, jak to má být, kým máme být. A myslím, že z tohohle jediného nás právě můžou vytrhnout příběhy velkého ducha. Příběhy našich bratrů, stromů, trávy. Kolik příběhů říká tráva? Stéblo trávy. Když se začnete koukat na stéblo trávy, jak je krásný. Kolik toho vypráví, kolik ten list, který padá, tak se v něm můžete setkat s velkým duchem. Nic jiného není zapotřebí. A tak moc děkuju za to připomenutí cesty a připomnělo mě to jeden příběh, který není až tak veselý, ale myslím, že je jeden z velice důležitých. A je to příběh, který už bychom mohli nazvat, nebo indiáni ho nazývají jako proroctví. A co já jsem tak zažila v pralese, co se traduje, a ještě možná určitě další kultury v Severní Americe a jinde,
to možná taky tradujou, že vlastně před tím asi 500 lety nebo 600, tak najednou začínalo přicházet proroctví, které říkalo, že až temnota vstoupí do indiánských vesnic, tak nastává to, že se musí v každém člověku na planetě probudit domorodá duše, domorodý vědomí. A já myslím, že jsme v tom bodě, kdy do všech indiánských vesnic vstoupila temnota. Řekla bych tomu, že je to impérium domestikace a civilizace jako takový. A těch představ, které vytrhávají nás z té cesty, vytrhávají nás od toho velkého ducha, vytrhávají nás od těch bratrů a sester. A že je to skutečnou temnotou vědomí, protože si pamatuju jeden příběh, když se ptali velkého filozofa na to, co je pravdou, tak on se dlouho zamyslel a pak nějakou chvíli řekl, je to světlo, protože osvětluje, protože dává vědomí. A myslím, že přesně ta temnota v těch indiánských vesnicích znamená a značí to, že vědomí domorodý odstupuje. A proto je zapotřebí ho probudit úplně ve všech. Jestli můžu, ale to vždycky mudrcem si mě... Prosím. Já jsem našel kdysi někde takový jako obraz, jo, kde sedí mudrc nějaký indický, víš, guru, velice jako pokročilý. Proti němu reportér nějaký ptá se ho, jaký je, prosím vás, váš klíč jako ke štěstí, co vy si myslíte, jako jak dosáhnout té blaženosti, jako co pro to musím dělat. A on mu odpoví, nebo co pro to stačí, jako to, a on povídá, no, nehádat se s blbcem. A ten povídá, a fakt si myslíte, že tohle stačí, jako já si nejsem jako jisté tam. Ano, máte pravdu. Je, to je krásný. Ano. Že k těm příběhům, které si... Já si taky myslím, že já tomu říkám narrativy, jako ten příběh toho vyprávění té existence. A za mě jako se dá jít ještě jako hodně hloubš ve smyslu, co je to ten narrativ a co je to ten, kdo ho poslouchá, co je ten, co jako vytváří, jo, ten příběh a tak dále. A jako souhlasím s tím, co tady bylo řečeno i Honzíka, tak ty narrativy jsou, nebo ty příběhy jsou podle mě určující a jsou určujícím klíčem toho, co se pak prožívá. Jo. Já jsem byl, nedávno nás pozvali na premiéru filmu, už si nespomínám ten název, byl to nějaká brazilská vesnice, jo, někde indiánská, takže nezapamatovaný název, bylo to někdy snad v únoru nebo co. A jeli jsme na tu premiéru autem, jenom to říkám jako, zajímavost prostě. A bylo to někde v části Prahy, kde jsem si uvědomil, když jsme tam přijeli, že to tam dobře znám a řekl jsem Blaňce, hele, tady to znám dobře, tady se blbě bude parkovat. Jo? A Blanička se zasmá, říká, hele, ty jezdíš tady vše, vyprávíš o tom, jak se ta realita, a teď uděláš takovouhle hloupost. Jo? A já jsem nejdřív jako v duchu vyboužil, že zbu, hada, já přeci nikdy chybu, nevíš, takový chybu, že, ale mlčel jsem, jo, a jeli jsme dál a já jsem si to pak jako uvědomil, že fakt má pravdu. Jo? A řekl jsem, Blani, fakt máš pravdu, já teda... blbec, jako, nebo něco v tom smyslu, fakt jsem udělal chybu, víš, a to, a jak jsem tohle dopověděl, tak před náma prostě blikačka, to, a víš, a auto, je, jako, prosím, ale proč to říkám, že ten film byl nádherný, jo, a já ho od té doby používám v některých těch svojich, jako, vizích, na těch přednáškách vizích, které právě propojují ten náš, jakoby ten západní, jak ty říkáš, jakoby ten konzumní a ten přírodní, ten nativní jako svět, jo, který mě nějaký fascinuje a moc se mi líbilo to, co jsi říkala, že možná se v nás probouzí, nebo mělo by probouzet zase jakoby to, jak jsi to říkala? Domorodý vědomí. To domorodý vědomí, no, protože tam oni říkali, že ty domorodci, jako to, ten příběh, teda ten film byl opravdu úžasný, a když tak můžu zjistit, jak se jmenuje, bylo to o tom, že nějaká vesnice
která žila někde v, prostě hluboko v brazilském lese, víš, někde úplně nahoře, 14 dnů se tam musí loďkama, víš, a to. Takže je tam nějak jako vystrnadili ty dřevaři a takže oni nějak už jako 30 let nebo co žili někde v těch velkoměstech tam a dělali ty dělníky, víš, a pili alkohol a to. A pak se rozhodli, že to prostě také nejde, že se vrátí. A vrátili se do té vesnice, jo. A začali všichni žít tím, snažili se jako zrestaurovat tu moudrost a to a vychovávají i ty děcka, tak víš, nechodí někdo do školy, nemají toto a i ty děcka žijou jako tím přírodním životem zpátky. Vědomně se toho vzdali, jo, vědomně. A mě tam ohromně zaujalo, tam se bavili s 8letým klukem a nebo takhle nějak, já on říkal, co děláš, jako já se učím, jako víš, jako u nás tady chodím do školy, jakože se učím na šamana, chodím do pralesa, jo. Tam vezmu si sebou nějakou tu ajovasku, nebo co já vím, že jo. A v tom pralese prostě pod vlivem těch se otvírá moje duše jako tomu vesmíru a já tam hledám nebo poslouchám nové melodie, jako nové narrativy, jo, které si pak v té vesnici sdílíme tím, že zpíváme. Že prostě ty narrativy o tom světě vlastně, jo, přenášejí tou písní, že nový písně, jako víš, jako jsem si uvědomil, že naše západní civilizace, jo, ta, jak jsi to říkal, s tou hemisférou, že jo, ta racionální, objektivní a to, tak ta vlastně se tohodle vlastně vzdala jakoby ve prospěch toho racionálního vysvětlení a je to obrovsky jako pochopitelný, protože nás ta racionalita dovedla ohromně daleko, že jo. My jsme, jak vždycky říkám, prostě průmyslová revoluce, co všechno, kam nás posunulo jako v tom, ale kam nás posunula, podle mě, jo, nás posunula v možnostech rozvíjet svoje spirituální, duchovní nahlížení na ten objektivní svět, jako nám, naopak nám to umožnila jakoby obrovský akorát, že když se uvízne v tom stavu možná nevědomí, nebo bych řekl, jako autopilotního, prostě ono se to nějak, to, tak si pojďme jako užívat, co dneska dáváš, ty lidiš, tak jako, tak to nevědomí pak vede k tomu, že se to dá charakterizovat z jistého úhlu pohledu jako doba temna, jak jsi správně říkala, jo, nebo to, ale já to nevidím jako temno, nebo něco, jako je to ohromná příležitost, jak jsme se dneska bavili tady před chvilkou, jo, kdyby to bylo jako jednoduché, že všichni by byli obrovský, víš to, tak by, já si myslím, že to, že je možnost jakoby někde vidět, jo, něco, co se mi zdá, že je jako temno, nebo že tak vždycky to reflektuje jenom pohled do mýho vlastního nitra, jo. Takže já vidím něco, co sám sobě třeba ještě neplně oceňuji, jo. Takže já prostě vidím tam venku jenom to nejkrásnější, víš, jakože i toho temna bych se jako třeba, i to temno bych obejmul jako to, co nás třeba někam posouvá. Já jenom potřebuju. Nemenovalo se to Eskawa Kakajowej? Přesně. Tak to bylo od nás dělané. No, fakt, že to nejde vyslovit. Honzi, jde to vyslovit. Bylo to hezky. Eskawa Kakajowej a to je jenom, řeknu, to není název vesnice, ale je to přízmo jako slovo určitýho jako přístupu, jako indiánskýho, jako své bytnosti takový. No, že to byl krásný. Krásný. Přišel s Patrick Belem, režisér, s mnoha indiánama dělal. Dá se ten film někde ještě jako stáhnout? Ano, vidět, ano, a my ho asi za půl roku přivezeme znovu Patrika a znovu bude po celý Čechách a Slovensku dělat tour, protože my nechceme, aby tenhle dokument jako sám chodil, ale aby s ním vždycky šli ty režiséři, kteří se potkali s indiánama, aby přenášeli to zprávu a pak tam byla možná ještě jako povídání. Místo to probouzení toho domorodýho ducha, jako bych řekl, jo, se nás týká jako obrovsky, bych řekl teďka. Jako třeba, hele, mě ohromně fascinuje
globální, jak se tomu říká, ta krize, nebo víš to, klimatické změny. Protože za mě, jo, za mě teda já to zkrátím, tady za mě ten objektivní si stejně neexistuje, takže ono, mrzí, že to je jedno. Ale... A my jsme teďka kde, jako? No, objektivu nebo... No, tomu se můžeme dostat, je zajímavá otázka, co jsme vlastně, kde jsme, jo? No, ta elektrické impulse. No, tomu se dostat, ale, jasně, ale... Ten, ty změny, které dneska možná si jako urychlují, tak za mě to oceňuji obrovsky, i přesto, že třeba to sucho, já vím, jako blbý, ale co se zdá, ale ono to reflektuje taky podle mě tu kolektivní změnu, víš, která probíhá. Já jsem to říkal vždycky, já vás taky pustím ke slovu, kdybyste někdo chtěl něco říct. My si rádi všechno poslechneme. Já jsem říkal, víš, jak ten COVID, jak se říkalo, tak že předtím, víš, jako já jsem to všichni a cítil jsem a všichni říkají, my chceme už nějakou změnu, už aby si a teď přišel ten COVID, ta změna, jo, a že říkám, víš, tak jako, že... Zpátky do normálu, víš, takhle to je. Tak o Ježíšovi taky měli nějakou představu, že jo, oni celkem věděli, jak má vypadat a co má dělat, že jo, akorát, že přišel někdo jiný a dělal něco jiného. Takhle na tom je to vlastně postavené. A mně se zdá moc zajímavý, že se tady vlastně krouží kolem té změny toho příběhu právě. Protože teda, že jo, ty kořistnický příběhy o tom, že prostě budeme spolu, jako konkurovat, bojovat, jako navzájem se nějak jako vyšťuchovat a dominovat. A vlastně opravdu je evidentně prostě už se narazilo na hlínu, v dole prostě už se jako není co dolovat. A asi cítíme, že se pomalu přechází na příběhy právě, který skutečně mají ten indiánský charakter, že ten indián patří tomu světu. On ví, že patří světu. On přece ví, že svět mu nepatří. Že on tady je jako někdo, kdo vlastně může sloužit jakým prostředkování mezi vypravečem velkým a tady vlastně jako naší existencí elektrických impulzů. A že to je zajímavější, že když se spolupracuje. Je zajímavější. Já to vidím, promiň, že já jsem přesvědčen, že tohle je jeden příběh, jeden z příběhů, jo, který si ten velký vypravěč nebo to vědomí jako vypráví tak, že my se s tím příběhem jako identifikujeme a to nás jako přivádí do toho, do této verze jakoby reality, což je ten příběh, jo, který si někdo vypráví. A současně ten někdo má tu schopnost, kterou my máme taky každý v sobě, že se dokáže identifikovat jakoby se singularitama toho příběhu a zdá se mu, že je součástí toho příběhu jako izolovaná individualita nebo objekt, který je jenom součástí toho příběhu, ale ten příběh nemá části, že jo, to je prostě jedna věc jediná, víš, takže, a že tohle to je jeden příběh a my ho vyprávíme si prostřednictvím toho jednoho vypravěče, co jsme taky my, jo, ale v té iluzi toho oddělení, jo, té individuality a ten příběh prostě se jenom zlepšuje, jakoby urychluje, vyvíjí a nám se třeba zdá, že něco jako špatný, že jak jsi říkal, narážíme na tu hlínu, ale to je jenom to, že už přichází doba ho posunout na vyšší úroveň. No přesně tak, protože když se příběhy už opakujou příliš dlouho, tak vlastně a momentálně bych řekl, že teda minimálně 2000 let a řekl bych, že ještě díl. Jakože tenhle ten příběh je fakt jako prastarý a v podstatě myslím, že dosáhnul hranice bludu. Jo, to je jako psychologicky řešeno, to je prostě blud. Jo, to už ani není jako příběh. Jo. A proto vlastně tu duši nesytí. Už tomu nikdo nevěří. No, protože to nesytí to duši. Že? Duše přece potřebuje nějakou potravu. Že? A potrava pro duše je smysl. A jestliže příběhy už nedávají smysl, tak ta duše prostě hladoví a bude hledat jiný příběh. Jo? Logicky. Prostě, jo? Protože prostě je to taky přírodní fenomen, že? Který potřebuje nějaký druh výživy. A to je to, co se vlastně odehrálo. Kdybychom to pojmenovali jako obecně a shrnuli to, tak myslím, že je o ten přesun od toho antropocentrického příběhu, kdy jako člověk stojí v tom centru a ten svět je tady pro něho, přesun k tomu, dejme tomu, ekocentrickému příběhu,
kdy ve středu je jak člověk, tak třeba příroda a svět kolem. A jde o to, aby člověk tu přírodu, respektive ten svět kolem, sdílel. O to sdílení jde, se myslím. A aby na psychologické rovině bych řekl, že ten přesun bychom mohli pojmenovat jako od egocentrického pohledu k dušestřednímu. A nebo maximálně egocentrickému. Prostě protože maximálně egocentrický pohled je ten, že já jsem jenom jeden, že jo? A všechno je to jenom o mně a není to egocentrické, jako rozumíš? O mně myšleno o tom, co vy nazýváte někdo velký vypravěč, nebo prostě, protože to já jako Honzarák nebo něco, to je prostě jenom ta manifestace iluze oddělení, jo? Iluze individuality, takhle já to Já cítím tam svobodný jazyku. Mě k tomu napadá takový příklad. Jo. Přesně tady k tomu, jako o toho ega k duši. Já jsem z Podkrkonoší a tam se nedávno stala takováhle věc. Jaký jsi člověk ve středním věku a teď se začal chovat způsobem, že se tak jako normálně řekne, že mu hrábl. On vlezl do potoka se záměrem dojít k prameni. A šel. Jo. Chtěl dojít k posvátnému zdroji života. To je krásné. Jo. A šel kilometr, šel dva, šel tři, došel k mostu. A tam ucítil nějakou špatnou energii a trčel tam. Jo. Trčel tam hodinu, dvě, tři, chodili lidi, říkali mu, co tady trčíš. On říkal, dejte mě pokoj, já jdu k posvátnému zdroji života. Jo. Pak už tam byl moc dlouho, zavolil na něj policii, dostal se na psychiatrii, naštěstí, jako k psychiatrice, která byla dost osvícená žena, takže s tím pracoval jako s psychospirituální krizi. Jo. A teďka ono to nebylo jednoduché, protože ono to opravdu mělo takový jako psychotický projevy, ale mně se zdá, že tohle je krásný příklad toho, jak tady zaznělo, že, jo, že rodí se v člověku ten velký příběh, probouzí se duše. Ale teďka člověk je ještě podát jakoby identifikovaný s tím egem. Jo. A ego je takový jako nudný patron, který bere všechno do slova. Jo. To znamená, jo, jako to, protože on, jo, on tomu vlastně nerozuměl, tomu symbolu. Že? Psychologové tomhle říkají acting out. To je takový to, že jo, buď často se děje jako somatizace, nebo jako přímočarý jednání, kde chybí ta reflexe. Jo. A no, to doslovný, je to prostě je fakt to doslovný, je to naprosto doslovný. Myslím, že ego žije prostě v lineárním čase a bere všechno doslova. Jo, když ta duše žije v synchronicitách a vyjadřuje se v symbolech a metaforách. Jo, a tady najednou se dušek obrací k tomu egu, který je ještě zabedněný. Jo, takže mu nezbývá nic jiného, než vlez do potoka a jít k prameni. Jo, ale je to přesně ten moment, kdy se rodí ta duše a probouzí se to symbolický, metaforický vědomí a u toho člověka se tohle to dělo krásně. Jo? Prostě probudila se jeho duše. Probudil se velký příběh. No, to je nádherný. Já jsem jenom chtěl trošku jako ne úplně jako spochybnit, ale ta představa, víš, jako, že my říkáme, že tato verze toho příběhu je jako egocentrická a desperátská nebo dobyvačná to. A jako si myslím, že by byla trošku past, mohla by být, víš, si myslet, jako, že vlastně řešení je návrat k tomu domorodému jako duchu a že pak už budeme žít jako v souladu na věky, v souladu s přírodou, víš, jako tím chci říct to, že podle mě jsou takzvaný pravdy, který říkají například, že objektivní pravda je, že pravda není, to se nemůžu opakovat, ale pak jsou vznešený pravdy, které jako souvisí s tou duší tam, kde, nebo s tím hlubším principem tam, kde se to nedá brát do slova, jak jsi říkal, že to není prostě, já si myslím, že jako tato diskuse, když by měla jít opravdu, tak se nemůže vyhnout tomu, se zeptat, co to vlastně vůbec jako je, to, co já teďka vidím, slyším a vnímám, víš, jako, a tam se dostaneme k té elektřině a tak dále. No, ale, že tam ta duše, bych řekl, ty vznešenější, jako pravdy, ty
je tam prostě jakýsi program, jo, který to celý prostě nějak, jako se říká, láska nebo něco, co to pudí k nějakému pohybu, jo. A ten pohyb je vždycky prostě o tom pohybu samým v metafyzickém významu, neboli o nekonečný jako změně, jo. To znamená, že jako si říkat, že dnes je to třeba jako špatně, my se musíme probudit, aby jsme se dostali do stavu, kdy budeme všichni v souladu s přírodou, to trošičku jako mám malinko. Ale víš, já myslím, že tohle to snad nejlíp z mýho pohledu řeší ten Hawkins, který říká, evoluce a stvoření je totéž. Tam není žádný rozdíl. To znamená, že vlastně proč by člověk měl kriticky pohlížet na současný stav evoluce. Jo? Evidentně jako bychom... Ale spíš myslím, že mluvíme o tom, že jsme tím jako nasycený a přesycený. Jo? To je ten problém, nebo problém. Jo? To je vlastně to, co jako nutí člověka k dalšímu nějakému hledání. Logicky, jo? Protože prostě jako seš něčím přesycený, už tě to prostě nezajímá. Že jo? Ten příběh už tě nezajímá. Jasně. A bez toho, aniž by si k tomu třeba jako zaujímal postoj. Jako takhle si na postoj vlastně... Jo, když mě to nezajímá, mě to prostě nezajímá. Pojďme hledat nový obzor. Jako, no. Takhle, no. Ale já myslím, abych se dotkla ještě jenom jako toho bludu, jo? V tom celém. Protože myslím, že to je nějaký klíč, když si vlastně uvědomíme, že si přesně pojmenoval tuhle dobu jako dobu bludu. To pro mě znamená, že blud se objevuje ve chvíli, kdy nechce být viděna temnota a nechce se jako duše nebo vědomí lidský nořit do temnoty a setkat se samo se sebou v té temnotě. V tu chvíli se za mě děje někde uvnitř té bytosti jako takový, že vytváří blud, že vytváří jiný světy, že vytváří jiný hodnoty, které překrývají tu temnotu, která někde visí, tu hlubinu v nás, kam my se potřebujeme bytostně ponořit a prosvítit jí a tím pádem ona není temnotou. A tam, ano, Honza mě chce teďka to. A tam mě vybíhá Honzo. Kogi, Mamos, Indiáni, který podle mě to velice dobře značí v tom, že je to tak, že vždycky jedno ze svých dětí vyšlou do jeskyně, kde je několik roků v temnotě a ta temnota se stává světlem. Protože temnota ve skutečnosti není polarizovaná jako něco špatného. No? Já jsem chtěl říct, já promiň, že to, že když mluvíte o bludech, prosím nás, tak na to jsme my tady jako odborníci, nebo já mám teda zlatý. Já nevím, jestli ty jsi mě přeskočil. No. Co to? My jsme na bludy jako odborníci, já mám zlatý bludnej, on má příborně. Hele, já jsem ještě chtěl k tomu říct jednu věc, protože se mi zdá, že by nám to mohlo teďka trochu pomoct jako pro to rozvinutí toho obrazu, toho, o čem vlastně tady mluvíme. Já jsem měl, to už je delší dobu, měl jsem fakt strašně silný sen, ve kterém za mnou přišli nějaký spiriti. Cítil jsem, že nemá cenu se s nimi jako nějak dohadovat, jo? Že byli fakt jako vysoko navibrovaný. A oni mi řekli, hele, my můžeme pro tebe být užiteční, ale musíš se nám odevzdat. Což je velmi zvláštní jako věc, člověk na to není moc zvyklý, ale já jsem nějak cítil, že to je v pořádku, tak jsem se jim prostě odevzdal a oni první, co udělali, mě nějak rozřízli jako na třetí čakře na dva kusy, prostě jak jsem byl rozřízli. A což bylo velmi zvláštní, že se úplně změnil stav vědomí a já jsem v tu chvíli, sice to tělo bylo jako kdyby nehybný, jo, neschopný ani žádného pohybu, ale prostě mentálně jsem se dostal do, já bych tomu řekl, těžiště reality. Zdroj, jo, tam do toho zdroje. A právě bylo ohromně pro mě zajímavý, že tam byla úplná tma. Úplná. A byly tam takový dva hroty, ostrý, který bylo vidět jenom proto, že byly temnější, než byla ta tma okolo nich. Jo. Byly to a bylo zvláštní, že jsem v tu chvíli věděl, že ten hrot na něm je měsíc a na tom druhém je slunce. Ale taky byly černý. Jo, to všechno bylo prostě černý. Ale stav, který jsem tam vlastně pocítil, byl neuvěřitelně jasnozřivej. Jako kdybych přesně si už nepotřeboval klást žádné otázky, všechno bylo jasné, bylo řečeno, tady všechny příběhy začínají, tady všechny příběhy končí, tady všechny cesty odtud jdou a všechny cesty sem taky se vracejí. Chyba vůbec není možná, protože toto je zdroj. Naprosto prostě jako neochvějnej. Tam vůbec jako nemá cenu. Bylo zajímavé, že když jsem se z toho snu probudil, tak jsem měl dojem, že to, kde my žijeme, bylo něco jako, že skutečnost je jako meloun, a když ten meloun obalíš jako igelitem, tenkou folií, tak to je tato realita. Zbytek je vlastně ta podstata tady toho. Naplňující, velmi naplňující. A právě tam bylo řečeno, že člověk je buď jenom, jako buď jsme všichni jedna bytost,
anebo ty lidi, který potkáváš, vlastně neexistují, protože jsou to aspekty tebe. Ty v nich vlastně nalézáš vlastně to, co nejseš schopný vidět v sobě, tak to vidíš skrze... Ale samozřejmě, samozřejmě. Říkám, pak to dává smysl. A pak jsem i pochopil, proč když si mě bylo sdělený po cestě jdi sám, anebo se všema. Mm-hmm. Jako žádná jiná cesta nemá smysl. Jo, buď jdi sám, anebo jdi se všema. Prostě. Jakmile někoho vylučuješ z toho prostoru, tak vlastně nemůžeš jako fungovat. Jo. To je nesmysl. Tak jsem chtěl říct, že to mi přijde podobný. Jo. Já jsem teda nemusel jít jako proti proudu potoka. Mě tam takhle vzali. A k tý tmě ještě. Obrovský zajímavý téma taky. V tom se zase, že... Co ty jsi o tmě taky něco určitě natočil? Máš něco o tmě a světle? No tak točil se film s Jardou Duškem, moje pobytové tmě. Jasně. No. Protože právě člověk sám s tou tmou, tak se někdo no. Si vyjevil. Zrcadlení tmy, že jo? Ne, jako nicota, ale jo, zrcadlení tmy. Zrcadlení tmy. No jasně. Ale vlastně potenciálem všeho, to turistická šuněta, neprojevená, že jo, tak samozřejmě není to nic špatného v zásadě. Ale tak, jo, já když to jako volně navážu, tak já si myslím, že takovým tím důležitým je, co by nás mohlo posunout jako k tomu pozitivnějšímu, je, kdyby jsme víc jako do našich životů vnesli to vědomí té spirituality, toho přesahu. Protože vlastně my to, co považujeme za projevený a často jediný platný, je malým zrníčkem toho neprojeveného světa, z kterého to všechno pochází. A my jsme součástí, my jsme tvůrci toho všeho a to bych se začal uvědomovat, se začal osvobozovat od všech těch věcí, které nás byly nanoseny, že my si vlastně ani neuvědomujeme, jak moc jsme zmáklí všem tím okolím, výchovou, jak si vlastně neuvědomujeme ty své možnosti. A to, co jak by se podílíme na tom všem v jednotě, v tom společném proudu právě, že? Tak to si myslím, že jako je důležité v tom vědomí té spirituality a to přesahu. To byl krásný film, to zrcadlení. A možná ještě jedna podstatná věc by tady měla být řečena, že vlastně ta nejprogresivnější věda, je to celkem jedno, jako z který strany se to bere, jestli to je právě ta psychologie nebo subatomární fyzika, anebo nějaký druh filozofie, třeba holotropní, jo, která jde vlastně na ty změněné stavy vědomí. Jako zcela zřetelně se shodují v tom, že člověk tvoří celou realitu. A vlastně mi to přijde, že to je jako ten druhý koperníkovský obrat, jo, že když ten Koperník upozornil na to, že to slunce, ono je tím těžištěm, že do té doby to nikdo moc jako takhle nechápal. Tak dneska se právě naprosto zřetelně ukazuje, že těžiště je slunce v člověku. Mě úplně to... z toho naskočila husíku, že já to celou dobu v sobě mám a všude se to snažím, jako, že ta skutečná revoluce, co přichází, je v tom uvědomit si, že to objektivní je moje subjektivní projekce a že to prostě takhle opravdu je se všema důsledkama, co k tomu jsou. Je tak, to, hele, já se prostě, hele, promiň, můžu ti do toho skočit? Ne, proboha. Dneska se omlouvám. Nemáš na hezkým ti to jako šlapek? Když jsme začali tu debatu, tak ty jsi to něco říkala o zen buddhismu, že? Já jsem si uvědomil totiž, že ten jeden ten můj jakoby změněný pohled, ten první jako takový jako opravdu hluboký setkání s tou skutečnou podstatou toho, co to vlastně je, to, jak si tady někdo říkal všechno jinak, tak taky souvisí se zen buddhismem, protože já jsem si pamatuju, že ten okamžik, který já jsem kdysi popsal jako vlastně osvícení ve smyslu v tom, že jsem pochopil, že prostě se mi jako překlopilo to myšlení z toho okamžiku, kdy jsem pochyboval, nebo jsem si možná to bude jinak, něco možná bude hlubší, nebo to okamžik, kdy jsem si to uvědomil a pak už od té doby jako o tom nemám pochybnost. Víš, ten fázový jako přechod, tak se mi to stalo v okamžiku, kdy jsem prostě se zamýšlel neustále na tou problematikou těch kvantových experimentů, co říkají kvantový enigmata, jako ty kvantové fyziky, záhadný chování. A jedno z nich je, velice ve stručnosti teda, že když probíhá nějaký experiment, jo, s částicemi a ty máš k dispozici jako pozorovatel informaci o tom mezi stavu toho experimentu, tak
skutečnost, jestli ta informace je ti k dispozici na konci toho experimentu, rozhodne o tom, jak ten experiment dopadne. Jo? Teďka jako skutečnost, že mám nebo nemám k dispozici tu informaci v polovině experimentu, rozhodne o tom, jak ten experiment dopadne. A teďka lidi se pokoušeli třeba tu informaci, když to přeženu, zapsat na papír, jo, teďka se to děje, a pak ten papír spálit, víš, a ono se to stane, jako kdyby ta informace prostě nebyla, víš, takový, a to já jsem si, jak je tohle možné, a furt se nad tím přeješ, a říkal jsem si, jediný racionální vědecký vysvětlení je, že ten experiment se děje v mý hlavě, jo, a já tím, že se snažím oblafnout ten experiment, vlastně se snažím oblafnout sám sebe, ale já tu informaci prostě už tam buď mám, nebo nemám, jo, tak nemůžu jako ten experiment, víš, jako přechytračit, protože se to celý děje v mý hlavě. A v tom jsem se zarazil, rozumíš, padla mi čelist až na zemi. A tenkrát jsem si prvně uvědomil, že to prostě jak, jako je opravdu, víš, že to je nic. No, že to tak opravdu je. Ano, ano. No, no. Chceš něco říct? No, ne, pošli to tam, prosím. Mně přijde jako hodně důležitý to, co tady už zaznělo ve více variantách. Takový, já si totiž taky myslím, že se nemůžeme vrátit, jo, do toho, čemu se někdy říká původní participace. Jo, protože z ní člověk asi musel vyjít jakoby na tu mělčinu. Jo, mělčinu ty racionality, mělčinu ega a tak dále. A že jo, to je, on je to snad původně jako steinerovský koncept, jo, že on říká původní participace, potom to ego, ta objektivita, racionalita. Jo, a ta je potřeba. Jo, a teďka on tomu třetímu říká, někdy tomu říká reciproční participace. Ano, ano. To znamená, je to participace, kdy ale my participujeme aktivně a vědomně. Vědomně, přesně. Vědomně a aktivně. To znamená, že my si uvědomujeme, to znamená, padá tady iluze objektivity. Jo? My víme, že to nějak, já říkám, radši spolu tvoříme. No. Já se furt toho, že to tvoříme všechno, já se toho furt trošku jako bojím. Neboj se, je to tak. ale mně stačí to spolu tvoření. Jo? Je to takový, jako, to mě přijde takový hezký, jo? Že to nedělám úplně, že já to nejsem úplně sám. No. Já skvěle, já vám musím říct, je to taková historka pitová, ale my jsme dohráli nějaké představení někde, vím, že při tom představení tam seděla nějaká ženská v první řadě a tam furt běžela nějaká zvláštní energie, jo, taková jako něco vzájemného tam bylo prostě. Ona teda kromě toho byla docela hezká. A teď jako skončilo představení, já jsem si balil kytary, Jarda se tam objímá, že jo, prostě s divákama, my balíme vercajk. Jarda balí, ty balí. Každý balí to svý. A teď prostě najednou tam stojí chlap a kouká na mě, jako. A já si říkám, co jako chce. A on, vy říkáte, že všecko to tady tvoříme my. Jako. A já jsem si říkal, dobrý, ještě to nemusím nutně se plně věnovat. Prostě, tak tam furt jako balím a říkám, jo, to říkám. To, ale si to myslím. Jako. A on, no a já mám takovou otázku na vás. A já říkám, a jakou máte otázku? A on, není možný, že to celý tvoříte vy? Jsem si říkal, tak jsem přestal balit, to bylo jasný, že prostě Magor je to jako slušného kalibru. A říkám mu, počkejte, řekněte mi to jako jasně, co máte na mysli. Vy se mě ptáte, jestli není možný, že celý tady to kompletně tvořím já. Jako. No, jako já tady tohleto, jako, co teďka tady s tím vše. No, přesně. A mě to totiž, já to sleduju už delší dobu a mám dojem, že takhle to je. A já jsem mu říkal, tak můžu vám říct na to jedinou věc. To je úplná kravina. Úplná. Jo, to si to rovnou klidně jako na to zapomeňte. A najednou jsem viděl, že za ním stála ta blondýna, co tam vybrovala v té první řadě. A ona řekla, já jsem jeho sestra a já vás miluju. A já jsem říkal, tvořím to já. Protože to má ty různý aspekty. To je no, na tom jasný, zajímavý, jo, že jak to chceš uchopit. Přesně. No, jak to no, chceš, za co to chceš vzít, za jaký konec jo. Prostě. Jo. Tvoříš to ty ze vším všudy, do posledního písmenka, do posledního toho, stejně jako ty. Ne, v tom momentě, když jsem byl v tom jádru té skutečnosti, tak jsem to věděl. Věděl jsem, že to tak je, jo, že vlastně ty stejně žádného člověka nikdy nepoznáš. Nemůžeš ho poznat. Jako ty do něj stejně promítáš sebe, že jo. Vidíš v něm sebe prostě, jo. A jestli jsme jedna bytost, tak je to taky to samý, že jo, protože jako proč by to takhle nemělo být? A samozřejmě, že ve chvíli, kdy jsi v hlubších stavech, kontemplativnějších, tak to přece víš. Jo, teď o tom můžeš třeba přemýšlet intelektově, ale prostě v momentě, kdy jsi ponořený
že jo, v nějakým hlubokým ponoru, jako duchovním, tak tyhle otázky ani nejsou jako na, proč by si je člověk kladl. Je to jasný. Je to naprosto zřetelný. Já bych si chtěl, promiň, jenom vás zeptat, protože se hodně ke mně vrací otázka pokory, co to vlastně ve skutečnosti pokora je, protože jak jsi říkal o tom, že se tak trošku bojíš, že si na to být sám, jo, abys třeba do toho nekecal tolik jako něčemu třeba, což já tam vnímám, že nějaký třeba ten původní příběh i o křesťanství, o Bohu a tak dále, jo, že máme tak trošku jako strach z toho Boha, ještě někde v sobě zakořeněný z toho křesťanství. A tak mě zajímalo, jo, že když je tam takový ten vztah k tomu Bohu, jo, vztah k tomu božství, je versus to, že jo, ten dnešní způsob toho života skrze to ego, jo, toho, jak si to popisoval, že jsme vyšli na tu mělčinu, a tak jak vy vnímáte tady v tomhle duchu, co se bavíme, vlastně tu pokoru k tomu božství, k tomu Bohu, jo? Protože to, co tam já cítím, je jako z tebe, že my vlastně všechno si teda tvoříme, zase to tak trošičku by mohlo směřovat k tomu nějakému, jo, antropocentrickému, ale trošku jinému, jo? Skrze mě se všechno tvoří, všechno se tady tvořím, to jsem vytvořil já všechno. A já tam pořád v sobě pracuju s nějakou formou ještě zbytkového strachu, z toho, aby to jako nezavánělo pýchou, nerozpoznanou pýchou, že teda já to všechno tvořím, jo. Jasně. Kde je v tom ta hluboká pokora, to že to... já to sice tvořím, já jsem ten Bůh, který, skrze kterýho, ale vlastně to nejsem já. Jasně. Kde, rozumíte mi té otázky, kde je ta hluboká pokora? Já jsem jednou ve snu měl setkání se stvořitelem. A bylo to fakt zajímavé, že on, já jsem šel do nějaký skříně a najednou tam z té skříně vylezl takový placička, to byla, takový perníček. Jak je ta postavička perníčka, takhle ta taková, tak hlavička, jo, ručičky, nožičky. A on takhle lezl v té skříně. Byla to jako normálně, jako placka prostě. Jo. A teď já jsem najednou zjistil, že to je prostě stvořitel, jo. Jako to teďka nechci celý jako vysvětlovat, ale bylo to zjevný, protože i se taky změnil se stav, jo, všecko se jako proměnilo. Vím, že ještě jako zrovna tady probíhal nějaký velký úklid a on jako říkal, prosím tě, hospodyně, řekni, ať, že pro nás stvořitelské síly trocha nepořádku je spíše k užitku, aspoň trošku pavučinky by nám někde mohla nechat, jako, ať máme na co navazovat, jako prostě, že ona vždycky, když to vysmejčí všecko, my musíme znovu začínat od začátku, jako, se mi fakt líbilo, ale říkám to z toho důvodu, že já ve chvíli, když jsem pochopil, že mluvím se stvořitelem, tak jsem mu říkal, hele, je to teda tak, že já teď mluvím s tebou, a on řekl, já si myslím, že spíš je to tak, že on mluví s ním. No, tam se mi to zdálo, jo, že je to upozornění vlastně tady na to, na ten přesmyk toho, To já, co je vlastně já, že jo? Ego, jak si řekl, jako velmi nudný patron, že jo? Ale ve chvíli, kdy člověk v sobě objevuje božství a začne s tím božstvím komunikovat a nechává mu jaksi prostor, aby se mohlo projevovat, tak si myslím, že to je spíše takhle. On mluví s ním. Ve mně se něco dává do pohybu. Jo? A ještě navíc, promiň, že to, co si ty zbytky toho reziduálního strachu, o kterých ty jsi mluvil, tak to jsou reziduum toho ega, jo? Který se pak ještě projeví mnohem silnic ve formě jako hlubokýho mystického strachu. To jsou právě ty skutečně hluboký mystický strach z toho plného uvědomění, že seš to jako zprovnitě. Kurva, opravdu ty víš, jako tak, no? Že to nic jiného, jako to jsem taky měl, taky jako sny, občas taky mývám. A Blanička ta zná, prostě desítky let se křičelo v noci, vždycky. Ale měl jsem jednou sen, prostě, že jsem si uvědomil, jo, že to opravdu, jo, ze vším všudy, že vlastně ani vy tady jako nejste nikdo, jo, že jsou to toho projekce, jenom že si já to vytvářím proto, abych se mohl jako vidět sám sebe a to. A ten pocit byl tak děsuplný, že jsem několik nocí prostě nezamhouřil oka. Jako to bylo fakt jako silný. A co je na tom takový děsivýho? Rozpadne se úplně ta poslední jistota, ta představa o tom, že to přeci takhle, to tak vždycky bylo, ten kámen je kámen, že jo, tamhle to je toto, maminka, víš, ty jistoty, na kterých stojí ten svět, tak jak to máme vlastně v podstatě
za normálních okolností všichni, tak si uvědomí, že ani jedna věc z toho není udržitelná. A já bych stejně řekl, že prostě je a není. Mně to přijde přesnější. Prostě já vím, že to je těžký, jako udržet pořád to vědomí toho paradoxu. Ale vlastně, ale je to paradox, jako to nejvíc, to nejpřesněji vystihuje, co je prostě. My tady jsme a taky tady nejsme. No. A jsme jedna bytost, ale taky nejsme jedna bytost. A je to ego, ale není to ego. Jo? Tak prostě já to tvořím a taky to netvořím. My to tvoříme a i to netvoříme. No, to prostě. Já bych jenom jako do toho celého zařadila. Hele, my se fakt třeba poháráme. To bylo dobrý střetávání. To je jedna z nejhlubších filozofických rozhovorů, když se začnou hádat, střetávat. Jak si tohle můžete myslet? Počkej, zkusíme to teďka, jo? Ne, já bych jenom do toho celého zařadila. I v propojení s tou pokorou a vlastně s tím, že jsme sami sebe tvůrcem a to všeho okolo nás. Já bych do toho celého zařadila jako pojem vědomé odevzdání. Protože myslím, že v tom hraje velkou roli. Že ve chvíli, kdy zjistíme, že my jsme toho součástí, že jsme tvůrci, ale tak zároveň jsme antény, které přijímají. Protože už jak vysíláš, tak přijímáš. Jestliže seš to ty, jak vytýkáš, tak sebe doplňuješ. Je to jedna ta týž nádoba. Tak vlastně v tu chvíli rozpoznáš za mě, že jediný jako opravdu mystický pohyb je se tomu vědomě odevzdat. Nechat si tím začít jako protýkat. A vlastně pro mě pak z té pokory už se to mění. A teďka jako ten termín bude pro mnoho lidí možná velice jako zvláštní. Ale ta pokora se začíná měnit v posvátnou bázeň, která vůbec není spojená se strachem, s bytostným strachem, ale je vlastně přesně s tím prožitkem, ne vědomým, ne rozpoznáním, ne racionálním pohledem, ale prožitkem té velikosti, která se střetává v tobě. Ty si tou velikostí, ale zároveň si tím nejmenším aspektem, protože vlastně tvoří celý to společenství a ty si zároveň ta nejmenší jako... A v tom mám pocit, že se zase dotýkáme toho, co pojmenovával Milan, když říkal, že má pocit, že je ohromně důležitý jako sounáležit, společně ty věci dělat, jako společně sounáležit. A to je jeden z klíčů zase, který já teda u sebe v těch všech filozofiích rozpoznávám u té domorodé kultury. Honza rád mi vždycky tam vyšukuje. Mě to taky osobně, co říká. Já bych rád trošku změnil tok hovoru a přemýšlení. A rád bych navázal na to, co tady říkal William, jak zdůrazňoval, upozorňoval na vědomí té spirituality. Ale pro mě je klíčový, kdy se to vědomí spirituality rodí. To rození vědomí spirituality. A zjistil jsem během své astroterapeutické praxe s klientem, že se rodí, když bolí duše. Ale když bolí hrozně duše, takže třeba to má i trošku patologický rozměr. Jo. Například, když bych se vrátil k tomu svému příkladu, tak první, co se stalo, téhle té mé klience, ke které mluvil, nebo v níž se probudil ten hlas, bylo to, že vyhořela naprosto. Pak měla nějaké psychosomatické příznaky, které s tím souvisí. Pak začala hledat díky tomu, našla si posvátné místo, našla si svůj kopec, které jí pomohlo se otevřít. A stále jí samozřejmě bolela duše. A já si myslím, že to vědomí té spirituality se rodí právě z krize, z dost hluboké krize. A právě si myslím, že jsme v tom bodu přelomu, protože ta krize už se netýká jenom jednotlivců, ale ta krize se týká, dalo by se říct, celé civilizace. A
právě proto se mění ten celkový koncept z toho, jak jsem říkal, egocentrického do toho dušestředného, že cítíme, že důležité je sdílet, ne ovládat. Chyběla duše, nebo z bolesti vlastně vzniká, se rodí to vědomí spirituality nebo z krize. Samozřejmě asi, když jsou společnosti, kde se předává určité posvátné pravdy a tak dále, tak dejme tomu, k té krizi jako nedochází, ale to právě v tom civilizačním vývoji jsme na ty věčné pravdy jakoby zapomněli. A právě proto je takhle v bolestech, začínáme si je znovu uvědomovat a dotýkat se té spirituality. A jestli možná není dobrý ještě připomenout, on to někde říkal Jung, že antika neskončila z žádných jako ekonomických nebo válečných, jo, nebo antika skončila proto, že účastníci tamtoho zájezdu už nebyli schopní s ním souhlasit. Už nebyli schopní prostě být loajální vůči tomu, co se odehrávalo. A to je, myslím, současná situace taky. Jo? Ty příběhy jsme přesycený, už nejsme loajální vůči příběhům, nejsme loajální vůči interpretacím, že, které jsou nám předkládané. A myslím si, že v tom se ta situace tomu velmi, velmi podobá. Ona má ještě asi jiný alikvoty, že, jako, protože tehdy to bylo asi jednodušší. Že, jako, končila vlastně antika, že, připravovala se půda pro vznik křesťanství a teď vlastně se spíš jde jako do něčeho všesměrného, do skutečně jako velmi nelineárního prostoru, který se jako víc a víc jako zřetelně otvírá. Že? Což je, čímž je to jako jiný. To znamená, že asi jako nám nezbyde, než zapomenout skoro na všechno, čemu jsme věřili. No jasně. Což je docela hezký osvobození. Já k tomu opravdu si můžu zase to vrátit. Ten, jak jsme se bavili o té spolupráci nebo návratu, když jako já se říkalo, že Tesla vždycky mluvil o tom, že kdo pochopí význam čísel 3, 6 a 9, jo, tak pochopí prostě celý jako stvoření vesmíru. Jo. Tak já jsem chtěl říct, že jsem si tak jako začal uvědomovat význam toho čísla 3, ještě mi teda zbývá to 6 a 9, ale mám nějaký hypotézy. Ale a to 3, jo, pro mě jako symbolizuje jednu úžasnou věc, kterou vidím právě všude v té fyzice, jo? Že když máš dva aspekty vždycky, jak jsou to jako protipoly, dualita, no. Že jako dobře, špatně, horký, studený, muž, žena a podobně. A když jsou tři, jak ty tři principy vždycky musí spolupracovat. No. Že to je o té spolupráci, inteligentní spolupráci. Jako tak. A je to dynamický, je to no. Hodně dynamická věc. No. Takže švédská trojka. Hej, mě metá hlavou to, když bolí duše. Já to nějak oslovil, protože ono asi možná ten moment, kdy se rodí duše, není úplně ten týž, jako když se rodí duch. Jo, my jsme se o tom, že s Pierrem mnohokrát bavili v souvislosti s Jungovým vývojem. Že jo. U Junga se jako rodila duše, že jo, v té veliké krizi kolem té první světové války a zrod ducha byl někdy v době té druhé světové války, že? Kdy byla ta klinická smrt a podobně. A ono je to někdy vidět, když ty mystici po sobě zanechali životopis, že jo? Tak je to tam krásně popsaný, Jan od kříže, temná noc, jo? Ano, což temná. Není deprese. Jo? To je opravdu, to je ta fáze, kdy bolí duše. Terezie z Avily a podobně, že jo? A nejenom ti křesťanský mystici, že tohle je opravdu popsaný, jako kdyby tak smrtí a znovuzrození bylo celá řada. A mimo jiný, teď konečně vychází ta úžasná kniha toho Christophera Bejše. Konečně už vyšla česky. Že jo, kde tohle je to popsaný, to prosím vás, to si nenechte si to ujít. Ale co, jaký, ty jsi říkal,
první světová válka duše a druhá světová válka duch. To bylo ano, takhle to bylo ujungáno. Vlastně on měl dramatickou krizi, kdy jako se to dalo spíš chápat jako zrod té duše. No. Jo. A to je takový ten Jung, který se ještě dostal do těch učebnic, proces individuace, archetypy a tak dále. Jo, ale pak je ten Jung z konku života, právě toho velkého obratu. A to už byl zabludný Barbar. A to je prostě, z toho už ani žádnou teoriček neudělá. Že? To jsou ty dlouhé knihy, jako je Mysterium Conjunctionis, kde on vrší jednu amplifikaci za druhou, že jo, a dal by se točit do smrti a stejně by to člověk pořádně nepobral. Hmm. Je to tak, no. A hlavně je zajímavý, že u toho, když se zrozuje duch, tak skutečně, já nevím, jestli to se dá říct úplně zákonitě, ale velmi často je to na hranici života a smrti. Ano. Ano, tam byla ta klinická smrt. Jo, jo. Já bych se tohohle velice ráda dotkla, protože myslím, že je to nějaký takový jako jeden z klíčů důležitých pro vědomí. Děkuju, že jste to takhle pojmenovali, protože mě tam vlastně vystupuje, a dneska jsem to tady pojmenovávala s někým, vlastně ta brána té smrti. Tak ty, kdo jsou vždycky nejblíž, tak jsou ty nejstarší, dědečkové a babičky a ty děti, co se zrovna narodili. A my velice často míjíme to, že vlastně ty rodiče vychovávají ty děti, často ty děti nejsou v blízkosti těch babičků a dědečků, ale vlastně díky tomu se ztrácí jedna z velkých a hlubokých moudrostí, protože když se koukneme na tu bránu smrti, tak ty děti jsou nejblíž a ty babičky a dědečkové a oni mají si co předat. A vlastně v mnoha indiánských tradicích se říká, že dědečkové a babičky vlastně jsou takový jako chytrý vypravěči, který se doptávají těch dětí a tak jako čtou a vymatávají, kým vlastně jsou, jaký možná to předci jsou, odkud přichází a proč. A zjišťujou, taky tak trochu vytahávají a zjišťují z nich informace o té bráně smrti. Aby se tam znovu naladili, aby se znovu napojili k tomu, že budou odcházet. A já myslím, že tohle je jedna z kvalit, která vlastně, o kterou jsme se ochudili, aniž bychom to věděli často. Že ten rodič je vlastně v tom toku, kdy potřebuje být v tom toku těch iluzí, těch představ toho světa, být uvnitř té výkonnosti, ale to dítě je trochu někde jinde. Ona nese jiný zprávy. A možná, kdyby se nastalo víc to, že babičky a dědečkové budou více těma dětma, který přichází na svět, tak se začne někde vyrovnávat znovu tahle hladinka a tak stejně to můžeme vidět, jak ta brána smrti je důležitá vlastně v tom, že opravdu v té určitý úrovni, když ten indián nebo ten muž, nejčastěji u mužů se to dělá v kmenech, přichází do toho období, kdy vlastně zapomene ty informace z dětství a mění se ale už toho muže, který má vlastně nějak navigovat ten kmen nebo být jeho součástí, tak jde do těch zážitků, kdy sám sebe vytrhává z těch komfortních míst života. On si odebírá komfort proto, aby se setkal s něčím, co ho převyšuje. Aby přestal přemocňovat sám sebe, aby neviděl jenom tu důležitost sám v sobě, ale aby ji viděl v tom celku, aby viděl, jak všechno ze sebou souvisí. A často je bez jídla, bez vody a v nekomfortu, anebo pohřbívané a všechno možné. A myslím, že to jsou takový jako klíče, které opravdu už jsou tady dávný, už jsou hluboko uložený v nás a my víme, že vlastně někde potřebujeme jít naproti nim. Že potřebujeme se setkávat s tou temnotou, s tou těžkostí, s tím, kde si opravdu říkáme, proč tohle, proč to má smysl. A možná není jako ta nejlepší cesta, když nám je 50 nebo 40 a už jsme fakt unavený, tak teda půjdu někam meditovat nebo budu dělat to, co všichni říkají, že pomáhá jako se vyléčit. Myslím, že by bylo dobré, kdyby to začalo už dřív a kdyby to bylo víc přirozené a kdyby jsme fakt jako vyhledávali i ten nekomfort, proto nalézat v sobě komfort. A nejenom v tom vnějšku, že něco nám uvaří, něco nám umoje to nádobí a pak něco nám udělá teplo, když ležíme v dobrý posteli. Tak to mě tam jenom tak jako s tou smrtí a s tím vlastně s tím nekomfortem toho prožitku, té krize, tak se mě to hodně dotýká, jak vlastně už to všichni dávno možná před náma věděli, jak to tam směřovalo. Hmm.
Mně až bude 50, tak taky se chystám vystoupit z konfliktu. Já ještě čekám, co mě se všechno stane. Já jsem tu nejmladší úplně. Já vlastně jsem takový pískle proti vám. Já bych vůbec možná neměla mluvit. Vůbec mluvit, no ježiš, marno. Jenom na nás ozdob společnost. Já tady držím takový hlas mládí. Mě jenom napadlo teď jeden takový obraz, který je asi buď z Terezie Savily nebo z Jana od Kříže. Kdy oni tam popisují tenhle ten moment, kdy jakoby se ta duše blíží tomu božství a teďka pociťuje obrovskou bolest. A přirovnávají to k tomu, když by najednou přes, a ty si jednou tenhle obraz použil, když jakoby přes sklo proniklo do místnosti veliký světlo, jo, tak je najednou vidět všechen Sajrajt, který tam poletuje. Jo. A to prej je úplně nesnesitelný. No, jo. To je kniha, to je Tibetská kniha mrtvých, taky o tom dokonce. Já mám to v laboratoři, teda mezi námi, jo. Dá se vytvořit ten zdroj napětí, kde se tam dá skutečně, že tam je třeba 1 000 000, 2 000 000 voltů, jo. To je naší moci, jo. A já vždycky říkám, že ten stav, co ty jsi teď popisoval, jo, že to je vlastně jako, když předstoupíš před to světlo, jak říkám, nebo přijdeš k tomu zdroji takového napětí, tak na sobě nesmíš mít prostě nic, ani zrnko něčeho, co bylo z kovu, víš, jako, že pak víš, přeskočí to tam a hromádka byl toho zdroji. Takže to si myslím, že tam je vidět krásně ta čistota, jak ty jsi zmínila, podle mě souvisí s tím, že sobě vyčistíš jakýkoliv prostě zrníčko pochybnosti a strachu, toho vlastně důsledky toho racionální. To, podle mě to ego je právě jenom ten strach. Jo. Že když se dokážeš jako dostat za tu hranici toho myšlenkového konstruktu, který to všechno tvoří, jo, tak tam je prostě jenom blaženost, že neexistuje konstrukt strachu. No to jsem právě chtěl říct, jo, že já jsem tuhle zkušenost měl. A zažil jsem vlastně poprvé v životě milost, jako boží vědomí. A to bylo přesně ten pocit byl, že to odhaluje vlastně všechny sračky. Takový, fakt jsem ani nevěděl, jako co tam všechno je za hnus. Ale nejzvláštnější na tom bylo, protože ve mně to vlastně nevyvolávalo žádný utrpení. Protože já jsem vnímal, že ta milost jako se nebrzdí, nekrotí. Jo? Že ona jako kdyby říkala, takhle jak seš akceptovaný a milovaný. Tady vůbec není jako návrh, nechtěl by si tady s tím něco? Ne, takhle seš prostě milovaný, takhle. Proto mi tam vůbec naopak, já jsem to považoval za ohromný osvobození. A proto bych to ani neříkal sračky, jako je tam lecos. Dobře, tak lecos. Bylo tam lecos. To je pravda, ono by se to pak nemohlo vysílat, víc. Sračky se neříká. Oni na ČT1 myslím, že mají nějaký jako pravidla. Že... Fakt? No, že by tam by to nedali, tak pojďme to. Tak. Aby to bylo vysílatelné. Takže nebudeme říkat sračky. No. A nebudeme říkat, jakou značku Birelupi. Ne. A tohle je bezbarvá tekutina. Počkej, mě si teďka připomněl, já se omlouvám, já to potřebuji, musím říct. My jsme takhle, já jsem dělala takové jedno povídání takým opravdu starým indiánem šamanem, jako moc uznávaným v Brazílii, vnitř kmenu. A on přijel sem do Čech. A to je vždycky takový jako velice delikátní, jak vlastně s tím člověkem si povídat, jak s ním vést rozhovor, a ještě to bylo natáčené na kamery. A on, prostě on je z té vesnice a on nezná nějaký zákony a pravidla, co se jak má. My jsme tam pili vajusu, což je takový bylinej nápoj, úplně normální, jako třeba tady naše kopřiva, ale má prostě hnědou takovou barvu. A on věnoval asi půl hodiny tomu, že mluvil o jednom nápoji, který indiáni pijou a který mění vědomí. A on pořád říkal, tohle by všichni měli pít. A teď pořád říkal, jak se to jmenuje, tohle by všichni měli pít. A hlavně prezidenti. A já jsem si říkal, jak mě vysychalo to, protože jsem věděla, že u nás se to jako to, tak jsem se napila. A tak my jsme si měli... to LSD rozpustili do vody, že to jako v podstatě... Tohle. Dobrý,
jenom poslouchat a myslí, že to... No, tak a trošku už to funguje, ne? Máte pocit? Jo. Malinko to najíždí. Moc ti to sluší. A ty máš pravdu. Moc ti to sluší, Williame. Jeden ze způsobů, kdy se rodí duch, vlastně, že... Pierre ještě jíž neřekl, ale... Pierre moc nemluví. Ale Williame, já přemýšlím na to smrtí. Jak jsem o ní chvíli mluvila, mohl bys o tom něco říct? Prosím. Jaké směru? No vlastně opravdu o tom jako přechodovém rituálu. Vnímat vůbec smrt jako přechodový rituál, že vlastně to není nějaký konečný aspekt. Takže ty jsi o tom natočil dokument. Ano, film je hotový, budeš na rušičky v kinech. Ale vlastně to, o čem mluvíte, tak to všechno jsou důležité věci, které se zhodnotí v tom procesu umírání. Tam se zhodnotí to, nejen to, jak jsme laskaví druhým lidem, což je to podstatné, že tam no potom v té, při té bilanci pocítíme všechno to, co jsme v těch druhých lidech vyvolali, tak to na sobě pocítíme. Že nikdo neunikne tomu. To myslíš vážně. No, tak to je ano. To je ten sajraj. To je obecná zkušenost. No. To taky... Co tam je důležité, že vlastně budeme být konfrontováni s tím, jak moc jsme rozvinuli tu nebojácnost. Jak moc jsme si uvědomili, že za všechno jsme my zodpovědnost. A jak jsme se naučili rozhodovat sami za sebe. Tak to všechno, když se vám teď podaří rozvinout, a teď na to máme čas, víme o tom, můžeme změnit styl, tak o to líp pak jako ten celý proces proběhne a čekají nás světlejší jako zítřky, že to se otvírají různé možnosti, jak v té kontinuitě bytí pokračovat. Protože v podstatě je to nějaká transformace do jiné formy bytí nebo do návratu do téhož, nebo zkusit si něco obtížnějšího. Takže to, co jsem říkal, je i pro mě to bylo jako objevné, což vychází z těch zkušeností té sdílené smrti, což je fenomén málo známý, klinickou smrt nebo zkušenosti blízké smrti, to už ví kde kdo o tom. Dížek Raymonda Moodyho, ale on je i propagátorem toho fenoménu té sdílené smrti, co zažívají lidé, kteří by umožněno, živí lidé, kteří jsou u člověka, který skutečně zemře, a je jim možnost sdílet část procesu tohoto odchodu. A ti to právě říkají, to, co jsem já teď zmínil, shrnul, tak to jednodušel, tak to oni tam přímo zažívají a pak se vrátí do těch svých těl, že oni taky vystoupí z těch svých těl. A zajímavé na tom je to, co vás taky dává tomu tu váhu, že když u toho jednoho zemřelého je více lidí a více jim je umožněno sdílet část procesu toho odchodu a řeknou si to, tak to prožili stejně. Není to halucinace, je to zkušenost nějaká. A jak vystoupí z toho těla u toho v tom sdílení? Jak to dělá? Jako meditace? Ten duch je vezme sebou. A oni jako jsou toho zemřelýho a vnímají, že z toho právě zemřelýho se oddělují nějaké světlo nebo nějaká bytost. No. A teď vezme je sebou. To znamená, že oni vnímají najednou spontánně, že taky nechávají pod sebou ta své těla, tu místnost, tu zemi a vstupují do úplně jiné dimenze. Která právě často bývá popisována jako velice krásná, až takové jako rajsky krásná. A ty jsi to zkusil? Já jsem to neskusil. Ne, pro mě to bylo právě nové při tom natáčení a při tom setkání s Raymondem Moodym, kdy jsme to rozváděli. Ale pak se mluvím s lidmi, kteří tu zkušenost mají. A ještě zajímavé, že ta zkušenost nemusí proběhnout. Nebo respektive ten člověk, kterému to je umožněno, nemusí být přímo u toho umírajícího na stejném místě a nemusí to být ve stejný čas, jo? Takže zase ten čas a prostor rozmazává. Jako... Mě to vysvětlí. Protože lidi, kteří to prožijou, třeba tu zkušenost podobnou mi vyprávěl záchranář Míra, který byl u tatínka u jeho posledního výdechu. Tenkrát to neměl, ale po třech týdnech přišel za ním táta a ukázal mu to. Vzal sebou. Jo. A byly tam věci tak těžké, že ten sen tím nedocházel projít. Jo? Já si co říkám, byly tam nádherné věci a
až takový ty rajský krásný, ale byl tam tak těžký, že on se tomu zepřel, ta temnota, ale v jiné kvalitě zase, že to nedokázal projít. No jo, no tak jako komu, kdo se vyhne tomu, aby se ani nezmílil, že jo? Šáhneš vedle a ještě navíc věříš tomu, že přesně takhle to je, že jo? A pak najednou se ti to odhalí v té plný, v té holografické vlastně podobě. No. Tam už se asi těžko nějaký sebeklam udrží. Ale to nezatlučíš. Všichni to vidí. To sdílí všichni s tebou. No, no, vlastně. A právě, promiň, já jsem chtěl jenom říct, že kdysi na nějaký přednášce, což byla spíš beseda, bylo to někde v Košicích, byla velmi zajímavá paní, co se jela v první řadě. A když jsme to otvírali, jo, tu, celou tu debatu, tak ona řekla, mám teď opakující se sny, kde pořád mi je sdělováno, že pro současnou fázi evoluce je nevyhnutelný, naprosto otevřený a transparentní sdílení všeho. Hmm. Že to teďka ten duch jako vlastně přináší jako... Promiň, jsem tu do toho vstupil. Já jsem takovou otázku na Williama, jestli se tohle taky může dít ve snech. Jakoby, jo. Tady mám takovou trošku zkušenost, nebo jsem to i slyšel od lidí, že právě nedlouho po smrti toho blízkého. Tak on to bývá pro ty lidi taky přijatelnější, že jo. Jakoby v tom snu. Jako... Jo. S tím sdílením je velice inspirativní. Asi právě myslím, že to vidět i na té hmotné úrovni, jako hodně my řešíme otázky třeba taky jako v tom mým oboru, jako patenty, víš, a tak já věřím, doufám, že přichází doba, prostě, že když někdo něco má, jako, tak to sdílí tak, aby z toho měli všichni profit, i ten sám, co s tím jako přišel, víš? A jde to bez patentu, bez toho krásně. Já jsem trochu zazetoval, když vyprávěl tady William, protože že jsem o tom nebyl spraven nějak dřív, protože já jsem tenhle ten zážitek, ten prožitek, mám, je to jeden z mých nejniternějších prožitků, když umírala moje matka, tak celá naše, já jsem teda požádal mého otce, aby zavolal, že bych rád byl u toho přechodu a skutečně se takhle vlastně skoro podobné, že no, bylo nás té rodině, vlastně celá rodina s výjimkou těhotné neteře se sešla a matka postupně odcházela. A těsně předtím jsme nějak cítili, všichni jsme cítili, že ten okamžik se blíží a protože se stupňovalo jakési drama té duše, to jsme cítili, nebo já jsem to cítil. Nejen ta fyziologie, zrychloval se dech a tak dále, stupňoval se jakoby tep a tak, ale cítil jsem, že ta duše prožívá nějaké opravdu účtování a že to nesmírně dramatický proces. Jo. Trval to několik, třeba půl hodiny. A potom nastal právě ten okamžik, na který nezapomenu, a to je ten poslední výdech. A v tom posledním výdechu byla stopa ještě té předchozí bolesti a toho dramatu, ale pak tam bylo nesmírné uvolnění. A cítil jsem, a teď si uvědomuji, že jsem cítil nebo viděl jakési světlo. A nesmírně mě to zvláštním způsobem naplnilo. Ale nešel jsem s tím světlem teda. Kdybych byl na to připraven, tak možná, že bych se vydal duší té matky na tu druhou stranu. To se teda nestalo, ale i tak to byl nesmírně hluboký zážitek, to setkání s tím přechodem. Pak mě navštívila v noci, jsme vedli takový intimní rozhovor s matkou, kdy jsme ten náš vztah jakoby rekapitulovali. Bavili jsme se o takových stěžejních zkušenostech, prožitcích, zážitcích, někdy i bolestných. To je nesmírně cená zkušenost.
taky jedna ze zkušeností, ve kterých se rodí duch, myslím. Ale těch zkušeností je hodně. Ve mně se ještě jednou s takovou zkušenost. Já jsem si dopřával ten diskomfort v podobě půstu. A jednou jsem se vydal kolem světa, protože jsem ty půsty držel v Třeboňské Těšině, tam v klášteru, který už neslouží svému účelu, ale měl jsem tam svou jizbu. A chodil jsem vždycky pravidelně kolem světa, kolem rybníka svět, ale tu cestu skutečně jsem si jako topograficky, že jdu nejdřív přes ty sibirské pláně, pak dojdu až k Austrálii a pak přes tu kanadskou divočinu. Takže jsem si to během toho pochodu jsem si to odžil, celou tu planetu. A pak jsem u toho rybníku zpozoroval racka. A já jsem na ptáky a zejména teda na racky mám pro ně slabost. A dlouze jsem začal toho racka pozorovat v tom stavu. To už jsem byl takový pátý, šestý, sedmý den v tom pustu. Tak dlouho jsem ho pozoroval, až jsem skutečně jsem se dostal svým vědomím. Jakoby to vědomí moje přeskočilo do vědomí toho racka. A já jsem se ocitl v jeho navigaci, v jeho vědomí. A teď jsem prožíval, co dělá, jak se cítí, jak proudí v těch proudech toho, na vlnách toho větru a tak dále, jak se na nás dívá. Vím, že jsem se pak začal smát, jako ten racek chytavý, protože jsem viděl ty krabičkáře. Takový jezdili v krabičkách, byly velikosti většího mravence a mysleli si, že závodí s větrem, nebo že jedou s větrem o závod. A pohybovali se teda v krabičkách na pneumatikách, takový, který ani nebyly vidět. A to mě teda velmi rozesmálo. Jako vidět svět perspektivu racka je něco nádherného. Všem bych vám to přál. Já si tím připomněla. Já jsem jednou se svým dědečkem, který žil hodně takový jednoduchý život na vesnici, už dávno nežije. Jak to udělal? Tak já jsem s ním jednou takhle byla na zahradě. Seděli jsme. A já mu říkám, dědo, on žil na vesnici v jižních Čechách. A ty, tobě nechybí, že jsi nikdy necestoval, že jsi nic jako neviděl? A on se na mě tak kouknul a říká, já nepotřebuji nikam cestovat, abych poznal, kdo jsem. Já když přejdu od dveří nakonec zahrady, tak poznám víc, co mnoho cestovatelů, který procestovali celý svět křížem krážem. Já to mám všechno tady na té zahradě. A já jsem se mnohokrát k tomuhle vracela, k téhle moudrosti, protože mnoho lidí si myslí, že mnoho musí procestovat a mnoho vidět a mnoho nasát kultura jazyků pro to, aby se stalo člověkem, který se koukne do více podloží a do více vrstev, ale já si myslím, že to tak vůbec není, že někdy stačí jít vědomně okolo toho rybníka, že tam je všechno. Připomněla si můžu. Děkuju za to připomenutí, moc dědečka. Můj otec nevlastního, tak byl, když mu bylo 80, onemocněl těžce, tak jsme mu pořídili jako jeden způsob alternativní léčby, jsme mu pořídili koláčky z THC, víš, jako aby to utišovalo nějaký to. A on měl moc rád jako sladký a to, teďka jsme to jako dali tý mamince mojí, že ona to nějak upekla a nechala to na stole vychladnout a než přišel, on to nějak všechno sněd nebo půlku, jo. A on nám to pak povedal, ale představ si, já jsem byl jako na zahradě, kde žiju 50 let, jo, víš to. A říká, já jsem nemohl trefit dom. Konečně získal trochu orientace.